Strana 2, cvičení 5, přečteme si zadání. Ze zadaných číslic vytvořte co největší a co nejmenší trojciferná čísla. V zápise čísel použijte každou z nabízených číslic pouze jedenkrát. Takže nabízené číslice 5, 1, 3, největší číslo. No, největší číslo musí mít největší počet stovek. Takže když to tady má být jenom jednoukrát, pětku už nemůžu použít. Dále největší počet možných desítek. No a tohle mi tady zbylo. Nejmenší číslo, nejmenší počet stovek, nejmenší počet desítek. No a tohle to mi zbylo. Tak jedeme dál. Raďte 980. 6 A teďka 689. Největší číslo z nabízených číslic 832, nejmenší 238. Takže první tři řádky jsme si ukázali, a teďka si vypněte video, zkuste si. Řádek D, E a F udělat sami, a za chvíli ho zapněte, a já vám ukážu řešení. Tak, výborně, kdo jste poctivě k tomu přistoupili a máte hostové řešení, tak já vám ho ukážu. Tady se podíváme, jestli jsme se nespletli, a tady největší počet desítek, jedno, stovek, desítek jednotek, a takhle, tak, jak jsme to dělali. Předtím. Máte zkontrolováno? Dobře, takže já si myslím, že v tuhle tu chvíli dokážete pochopit nebo chápete, jak se tvoří z daných číslic největší a nejmenší číslo.